Tady lidi, tady Killzone. A Kennyček. My vás vítáme na tady tom společném kanálu Killzone Kenny, nebo Kenny Killzone. Radši Killzone Kenny. A budeme sem dávat naše herní videa. Což znamená, že tady uvidíte naše let's play, gameplay a další blbosti. Já nejspíš budu dělat let's play z Call of Duty Black Ops 2. A Killzone bude dělat? Jo, já plánuju možná ty Assassiny 3. Určitě toto je jenom takový krátký informační talk, kde řekneme co a jak a co se bude dít a kdy se to bude dít a jak se to bude dít. Prostě všechno možný. Když jste měli nějaké otázky, napište nám to do komentu, my budeme jediní rádi. Přesně tak. A teda ty videa se budeme snažit dělat co nejčastěji, podle toho, jak nám to bude vycházet s časem. Hlavně škola, no. Hlavně školou. A tam je. časem možná budeme dělat i streamy. Jo, všichni tleskají, paráda. Jo, jsme nejlepší. No a to tak asi... No, taky máme v plánu určitě si dát nějaké společné nahrávání. Máme tam Mass Effecty 3, oba dva. Určitě tam máme potom Battlefieldy a Call of Duty, tak určitě něco dáme. Přesně tak. Takže my se s vámi loučíme a u dalšího videa... Se loučíme, jo? No tak jo, tak se loučíme. A u dalšího videa nazdar. Tak, darec.